Vítám vás u Halloween Character Book Tag. V tomto tagu vám na každou kategorii jakéhokoliv monstra si představíte, vám ukážu knížku. Jako první tady máme Upíry. Jako první knížku bych vám asi mohla doporučit Stmívání. Dalo by se říct, že je to taková klasika všech klasik, co se týče ať už upíru. Jsou tam i vlkodlaci. Jak všichni víme, upíři jsou nesmrtelní. V této knížce je to, dalo by se říct, prokázáno, dokázáno, ukázáno. Další knížku, nebo knížky, které bych vám představila, kde jsou upíři, tak určitě je to tato série Noční směna a Měsíční směna. Tyto knížky jsem nečetla, ale mně se strašně moc líbila ta anotace. Další knížky o upírech, které vám doporučím, tak je určitě Vampýrská akademie. Nejsou tam přímo upíři, jsou tam vampíři, ale dalo by se říct, že to je na podobném principu. Mám tady teda první, druhý a šestý díl. Vampýrskou akademii miluju a totálně úplně je úžasná a tuto sérii o upírech vám určitě doporučuju. Volně nám na to navazují Pokrevní pouta, které taktéž mají 6 dílů, k dnešnímu dni jich u nás vyšlo pouhých 5. No a já tady mám první a třetí díl. Další knížkou, ve které se vyskytují upíři, je Říše temnot, první díl Tajemství upírů. Tato knížka se mi líbila, až na to, že tam těch upírů moc zas tak nebylo, nebylo to zas tak nějak řešeno, byly tam prostě upíři a bylo tam hodně moc lásky. První knížka, co se týká upírů, tak je Hon. Co k tomu říct, myslím, že Hon znají dneska už všichni. Dalšími nočními příšerami, které tady máme, jsou vlkodlaci. Vlkodlacích tady mám pouhé, no vlastně dalo by se říct 3 knížky, o dvou už jsem mluvila, jednak je to Stmívání a jednak je to Noční směna, ve které teda vlkodlaci jsou. A jako poslední tady mám Říši temnot, druhý díl Prokleté sestry, vlkodlaci tam jsou. Dále tady máme Čarodějnice. Čarodějnice, s touto tématikou tady mám pouze jednu knížku. Určitě vám doporučuji Čarodějnice z Hexhall a já tady mám Démon z Hexhall, kterého jsem nečetla, ale tuto knížku doporučuji a celá tahle série je nabouchaná, co se týká Čarodějnic. Další takové, to už jsou trošičku teďka mírumilovnější stvořeníčka a jsou to Anděle. Mám tady sérii Pád, kde mám pouze první díl, který jsem nečetla a ani ho číst v nejbližší době nehodlám, protože jsem o něm slyšela takové dost jako nemoc pochvalné recenze. Ale tak, kdybyste chtěli Anděli, máte tady Pád. Další stvořeníčka jsou Víly. To tady mám celou sérii Křídel. První díl Křídla, druhý díl Kouzlení, třetí díl Iluze, čtvrtý díl Osud. A Víly jsou úplně úžasné. Chtěli ještě nějakou knížku, co se týká Víl, tak vám určitě mohu doporučit Za zrcadlem, kde taktéž jsou Víly. Trošičku v jiném podání, než jsou v Křídlech a Křídla se mi líbily více, ale určitě i Za zrcadlem není špatná knížka. Dalším takovým stvořením, které už teda nežije, ale pořád ještě je to stvoření, jsou to duchové. S duchama jsem moc knížek nečetla, stydím se, že jsem doteď nepřečetla Anu krví oděnou, ale za to jsem četla celou trilogii Ghost Girl, která se mi strašně hodně líbila a už jenom pro ty obálky tu knížku musíte milovat. To je prostě něco dokonalého a tuto sérii bych si jednou přečetla klidně znova. Určitě to je Mezi nebem a zemí, první díl, druhý díl, třetí díl, moje krev. Posledními příšerami, které tady mám, jsou zombie. Zombie. Se zombíkama tady mám 2 knížky, které vám můžu jenom doporučit. Já osobně mám zombíky hrozně moc ráda, protože něco mě na těch mrtvých, nemrtvých strašně moc fascinuje a já nedokážu pořád popsat, co to je. Teda příručku, jak se stát zombie, myslím si, že na dnešní halloweenský den se vám to bude akorát tak hodit. Mluvila jsem o ní jednou v měsíční chvástečce a strašně hodně se mi líbila a prostě
Ta grafická stránka určitě stojí za to. Poslední knížku, co se týká zombie a co se týká těchto všech stvoření halloweenských, je Les rukou a zubů, kterou nemám. Mám druhý díl, v Lizmítané smrti. Knížku Les rukou a zubů miluju. Knížka Les rukou a zubů je knížka, která mě přivedla jednak ke čtení, jednak k zombíkům, jednak k hororům, dalo by se říct, co se týká knižní podoby. No a jednak to byl takový začátek toho young adult a fantazie a všeho tohodle. Pamatuju si, jak jsem to četla vždycky v noci, v posteli a úplně prostě jsem Trevise milovala a byl to můj první knižní hrdina, kterého jsem kdy milovala. Ahoj, já bych vám chtěla strašně moc poděkovat, jestli jste se na to video podívali až sem. Omlouvám se za osvětlení, ale ono už je tma a ono to u mě v pokoji jako lépe udělat nejde. Já jsem pořád už od minulého pátku jsem pořád jako přemýšlela, jestli mám prostě nějaké halloweenské video udělat. A pořád to bylo jako jo, udělám ho a potom, ale víš co, kašli na to, protože já jsem strašně moc líná a když se mi něco nechce, no tak se mi prostě nechce, tak to dělat nebudu. Ale zase na druhou stranu jsem strašně docela, dalo by se říct, kreativní člověk a když už něco prostě si zamanu, tak se snažím, aby to bylo co nejlepší a snažím se to zvládnout. Vlastně tohle video jsem vymyslela celé, když jsem přišla domů ze školy, tak jsem se rozhodla, že ho natočím a že teda ho sestříhám a že se s ním dám takovou práci. Tak snad se vám líbilo, jsem tohle video, tenhle tag, jestli se to tak dá říkat, viděla už u někoho a myslím, že to byl někdo spíše z těch amerických youtuberů a strašně se mi to líbilo. A tak jsem se tak jako dívala na ty knížky a pořád jako co halloweenského bych mohla natočit. Užijte si Halloween, já mám Halloween strašně moc ráda, protože miluju horory a strašidla a podzim a všechno tohle dohromady. Pro mě Halloween znamená strašně hodně, i když jej bohužel neslavíme. A jednoho dne, až budu velká, jak se říká, bych chtěla odjet do Ameriky a oslavit tam ten Halloween. A Halloween neslavím, protože my doma jako rodiče moc na to nejsou, takže ani výzdobu nějakou nemám. Mám jenom tu, co mám v pokoji, tu si dělám každý rok. No a dneska, protože je pátek, tak jsem se rozhodla ten Halloween oslavit jednak tímhle videem. A jednak tím, že se hodlám si nějak kolem těch 11, půl 12, se zapnu horor. A budu se dívat přes noc, protože vlastně Halloween je z 31. na 1. Vlastně v té noci, takže si hodlám večer pustit horor. Stahuju jeden horor, doufám, že teda bude stát za to aspoň. Mě, jestli slavíte Halloween vy a jestli teda máte nějaké zkušenosti a co Halloween znamená pro vás. A jestli s vámi loučím a... Budu se na vás těšit u dalšího videa. Ahoj!